druhým hostem je muž, kterého všichni známe, na jehož písně jsme řádili. Řádili? Ringo, promiň. Ještě řádit bude. Ringo, promiň, ale my všichni. A říká to minulým čísle, protože už ne, jo. Ještě už neřádí. Řádím. Zpěvák, producent, hudebník Michal David. Dobrý večer, Michale. A tady z naší sestavy. Není těch 9 řemesel 10. bída? No samozřejmě, že to tak je. Ano, 9 řemesel, 10. bída, ale já to beru tak, že na světě jsme jenom jednou a chci si to všechno vyzkoušet. A my to máme vlastně s manželem v tandemu. Já myslím, že kluci tady muzikanti mi to potvrdí, že Petr je muzikant a kde jsou noty, tam je bída. Mám pravdu, Ringo, no, je to tak? Samozřejmě, ano. Je to je tak, takže no, já to jsem, takhle máme. Já jsem viděl, kterými vozy zde přítomný Franta Ringo Čech a Michal David přijeli. Ano. Něco tvůj manžel dělá blbě. No, to je to. Prosím Já myslím, tě. Že můj manžel nedělá blbě nic, že mám lepší auto než oba pánové. Tak mi to vysvět. Teď mi to vzala z úst, ať jsem viděl, s čím přijela Dana, jo. Ty jsi tady MBčkem, opravdu. No ten Petr, rozumíš? Já vždycky říkám, že chudej muzikant, dobrý muzikant. Tak mi to vysvětli, jak je to u Petra, že to je dobrý muzikant. A žádná chudoba, podívej se, co jí koupil za auto. Byl tady z Lucí Bílou a je dokonalý muzikant. Pánové, moment. Ale to mě se to mluví, promiň, to mě se to mluví. Ano. Prostě, co si všechno dosáhla. Protože jsi krásná, tak je to snadný. Ty jsi proto nic neudělal, ty jsi takhle vylezla z maminky. Tak děkuji. A propos, víš, jak my říkáme Petrovi v branži? Mimo muže. No jasně, to víš, jakou má přezdívku? Nevím. Mám lásek. No a ne, to žádnej mám lásek. Mám lásek, to je pravda. Ano. Hlavně mne odsáhá si uvědět, že ty chlapi ostrouhají vždycky, že ona to je takový ten krásný vtip, kdy je chlapík v posilovně a jede a teď zazvoní telefon, on to zvedne. Ahoj, miláčku, neruším tě, ne, to je v pohodě. Prosím tě, víš, já jsem šla teď kolem takového krásného zlatnictví, oni tam mají nádherný prsten, hele, a oni ho zlevnili o 20%, takže stojí jenom 180 tisíc. Mohla bych si ho koupit, ale samozřejmě. A prosím, teď jsem šla ještě vedle, víš, tady krásný kožíšek, nádherný, hele, a zase ve slevě, prosím tě, 40% sleva, jenom stojí 320 tisíc, můžu si ho koupit, ale to víš, že jo. Hele, a tady ještě vedle, rozumíš, Audi, ale taková ta krásná Audinka, víš, nádherný autíčko. Hele, zase ve slevě z 2 milionů zlevnili na 1,5 milionu, že bych si ho, lásko, mohla koupit. Ale jo, když jinak nedáš, ty jsi takový zlatíčko, miluju tě, uvidíme se odpoledne. Chlapík, smačný telefon, řekne. Pánové, nevíte, čí je ten mobil? Tak to je tak, že ty chlapi hezky ostrouhají. Manželství to je... Tady někomu do zpěvu, když se někdo zaspívá. Není ti do zpěvu už. No, tak mohli bychom dát nějakou muziku, no, ne? Už trošku ne. To by si teda Michal zaspíval. No zaspívej, ale ne nic od Michala Davida, prosím. To je dobrý nápad. A no, když se ti to bude líbit, tak ty taky můžeš si takhle hezky dát ten cop, takhle vidíš, tak na stranu to máš taky. No nic. Tak... Já si jdu tamhle pro nástroj. No a dáme chlapci nějakou píseň? Co vy na to? Můžeme, a jakou? No, hele, aby jsme to trošku... Já bych si dal teda víno, mimochodem, ale to nevadí. Aby jsme to trošku rozjeli, tak nedáme nic pomalýho v tuhletu chvíli. Dáme něco rychlejšího, ne? Dáme nějaký třeba disco příběh. No. Místo průšvihu a bejt je nešťastnej, nevadí. Jen když jsem tak šťastnej, že ty tu seš, mě vážně je krásně, že se mnou jdeš, kam já chci. A žiju si svůj disco příběh, je. Všechno se nám otevírá, na. Všechno je to správně načatý. Žiju
si svůj risko příběh, je. Už nám jede naše tramvaj, na, a ve který jsme jenom já a ty. Já a ty. A je mi krásně, že mi teď nic vůbec nevadí, nic nevadí. A můžu ztratit občanku a slítnout ze střechy, to nevadí. Jen když jsem teď šťastný, že ty tu seš, mě vážně je krásně, že se mnou jdeš tam a všichni. Žiju si svůj disco příběh, všechno se nám otevírá, na, všechno je to správně načatý. Žiju si svůj disco příběh, je, už nám jede naše tramvaj, na, a ve který jsme jenom já a ty. A solo sax. Three, four. Žiju si svůj lidský příběh, je. Všechno se nám otevírá, na, a všechno je to správně načatý. Žiju si svůj disco příběh, je. Už nám jede naše tramvaj, na, a ve který jsme jenom já. A kdy, para.